free. Ukazuje nejenom dobré výtvarné umění, ale i otevírá spousta důležitých témat, které rezonují v současné společnosti. Tak za mnou je video rozpleskávačky, vlastně to tady jako reprezentujem momentálně a spolu s Kačou Olivovou. Je to záznam performance a samotné video poukazuje v podstatě na etický kódex na akademiách, na všech akademiách. A my ten etický kódex v podstatě rozpleskáváme, takže etika je sexy. A chodíme po Akademii výtvarných umení za naším rektorom bývalým Tomášem Vankom a za všetkými ostatnými. Rozpleskávačky jakože je v podstatě vynikajúca disciplína v tom, protože to dokážu někoho nabudit, ale vlastně aj pozitivně pokarhat, aby mal viacej pracovat, alebo jakože viacej se snažit a tak dále. A je to vždycky jako pozitivné, to rozpleskávání. Takže diváctvo na moje performance reaguje hodně různě a většinou jsou to extrémní reakce, takže buď jsou nadšený a někdy se přidají, nebo jsou vyděšený a odchází, ale pro mě osobně to není úplně zásadní, jak na mě vlastně reagují. Pro mě je důležitější, protože když ten můj vlastní prožitek je intenzivní, tak potom i ten jejich může být intenzivní. Kontinuálně zabývám otázkami konstrukty genderu, konstrukty maskulinity, v posledních pár letech taky konstruktem identity z queer hlediska. A jedno z takových témat, který vlastně prostupovalo moje obrazy vždy, byly nějaké skryté, možná implicitní mocenské vztahy, které jsou vlastně ve společnosti strukturální a které pak mohou ovlivňovat taky vztahy na osobní rovině. Tak tady vidíme trpaslíka, který je součástí instalace skupiny Bodebal. Tahle ta instalace vznikla už v roce 2004 a tehdy jsme byli pozvaní na multikulturní festival v Paláci Lucerna. Vytvořili jsme sousoší, kde byla elektrická točna, asi takhle veliká, a na té točně stáli tři trpaslíci. Jeden byl evropský, druhý byl asijský a třetí byl černošský. My jsme vlastně v podstatě takovým dadaistickým způsobem dramatizovali takové myšlenky, řekněme trošičku laciného multikulturalismu, protože taková socha je spíš známa z nějakých zahrad a podobně. Čili to sousočí vypadalo poměrně komicky. Takže to tam stálo, bylo to poháněné elektromotorem a otáčelo se to. Během trvání toho multikulturního festivalu neznámí útočníci zničili toho asijského trpaslíka a toho černošského trpaslíka. Jediný, který zůstal, tak byl vlastně ten bílej trpaslík. Takže vlastně tam vznikl ještě takový jeden další příběh, kdy vlastně vidíme, jak na sochu ve veřejném prostoru lidi reagují způsobem, který vlastně je i starý, takový magický, budí určitý emoce a podobně. Takže co je tady vystavený tady na výstavě, tak je to právě ten asijský trpaslík, kterého jsme zrekonstruovali. Ten byl taky rozbitý. Jsem moc
rád, že oko Opava může být jednou z našich 300 hate free zón, které máme po celém Česku, protože dávají marginalizovaným skupinám možnost najít místa, kde se můžou cítit bezpečí a být sami sebou. A to v tom aktuálním světě není úplně málo.